zajímalo, jaké nejhorší pomluvy jste o vás šířili na gymnáziu. No tak, že jo, prostě páteční seance, kdy si myslím, že pan školník mě podezříval, že jsem nějaký pedofil, protože jo, skončilo vyučování a postupně se začali trousit studenti sem do kabinetu biologie. Takže nás ve své době... Později jsem si ozýval křík a smích, což je pravda. Což taky dokazujete tady studentům na gymnáziu často. No je fakt, že já prostě nechápu, že teď beru takové ty věci, jako že jsem byl slyšet na chodbě a podobně. To jako jsou mýty všechno samozřejmě, že jo. Ale když je prostě důvod, přiznávám se, je to taková moje slabost. Nevidím důvod, proč bych to v sobě měl držet a přemáhat si, že jo. Jsou ty děti asi živější, to jo, ale zase myslím si, že to je prostě jakoby otázka každého kantora, aby to v té třídě nějak počíroval. Možná bych vás nechal propadnout, to byste tady byli ještě o rok a já si vás víc užil. Tady je to asi trošku jiný a přitom to není tolik let, že mezi náma, já se nepovažuji za starého člověka, takže mezi náma se stejně takový rozdíl. A myslím si, že se nás tady scházelo třeba i 12-13, ne, když nás bylo jako hodně. Takže v těch nejlepších letech. Takže na to mám krásné zážitky. Prostě jsme to rozekali a vystříkali se to po sobě, že jo? Takže celá učebna byla jako lepavá, vše bylo mokro a do toho tenkrát přišel školník, ten to bylo hrozný. A já si myslím ale, že to ještě nebyl právě pan Mařas, že to byl předchozí školník. Už se teda nepamatuju, jak se jmenoval, ale myslím si, že to nebyl pan Mařas. Ten nám tenkrát dal díl, že se budeme vytírat svetrama a s tím vlečením, pak do toho přišel pan ředitel, protože jako takže vidíte aspoň jakoby, že pro vás tohleto dneska by možná byla sranda a my jsme s tom jako obrovský průšvih a pak jsme seděli do konce dne, jako co z toho teda bude, jestli budou nějaký vyvozený důsledky a třeba snížená zámka schování nebo něco takového, říkali, co nás to napadlo, jako jak je to možné, jsme to udělali, káli se zbytek dne. Že tohle to vám asi dneska přijde spíš směšný, z čeho my jsme měli říct strach. Takže to vím, že kolikrát, že pan školník nás tady jakoby načapal, kdo chtěl uklízet a my tady seděli třeba do 6 hodin. Já ale bordel. Je celé z začátku, když jsem se to naučil, a než to vystředíte, tak ono opravdu vám to začne lítat ruce a pak člověk, když si nehlídá, že jakoby ptáčky, tak prostě si šlápnete a už to bylo, ale že jsem to plácnul dýnu, teď jako to jo. A lítalo to různě po třídě. A Ivana Ostro. A je takový úplně vytočený z kontextu, ale jako ona to pochopila. Říkala, ne, dneska ne. A pak ostatní spustili. Což taky jsem si už záhy uvědomil, že to mělo dvojí význam. Jel jsem na čertovinu, tam skočil do obleku, že jo, vylast na stranu, schodil roli. Do rojáku, zase sednul na kolo, spocený dojel do školy, tak jsem se trošku osušil a běžel na další maturitu odpolední. Profesora jsem před rozhovorem zastihli při zvláštní situaci. Zrovna myslel na svoji ženu. To je to ne. Každý si myslí, že tady něco stromovalo. Vrtačku. Promiň, Tomáši. To jako to si vzpomenu. Tak mi to přijde jako hodně vtipný, jo. Jak jste se seznámil s profesorkou Hamplou, se kterou, jak víme, jste byl později 2 roky ženatý? To je... Takovéhle intimní věci mám, nebo intimní soukromé věci mám, no na studiích. Na studiích, to vidím to jako dneska, když jsem nastoupil na doktorát, že jsem rok byl na doktorátu, takže tam výdelně jsem říkal ještě svýmu kolegovi, tyjo, to je pěkná ženská. A týden na to jsme se potkali na vlakové nádraží, ona jela na konferenci, já jsem se vracel domů, takže svobodalo slovo. Šarm zafungoval. Z cesty domů bylo potom rande. No a tak jako by se to vyvíjelo postupně zdárně. No ještě ne, bejvalo. A jedny z prvních právě to byly třeba Milena Hamplová, co mě nabídli Hineko Janců, takže bylo to zvláštní a nejdřív to šlo jako hodně stěžka. Tak my vám teda, bychom rádi poděkovali za rozhovor, že jste tady.
tady nám obětovat nějaký čas. Vůbec není záč. A chceme vám asi popřát i tady bez naší přítomnosti na GIMPu, která doufejme, že to skončí v maturitě. Tak aby se vám tady dařilo, líbilo a aby vám chodili aspoň minimálně tak chytrý studenti, jako jsme tady. Děkuju, já vám přeju, aby se vám dařilo maturity a abyste se všichni dostali na tu svoji vesnírovou vysokou školu a ubírali se tu správnou cestou. Tak jak to máte postupně vaše představ. Tak jo. Mějte se pěkně. Naschle. Naschle.